Mladý Teodor se ocitne se svou dívkou na zapomenutém hřbitově, kde dvojici překvapí starý kostelní. Říkal jsem vám, nemáte tady co dělat, dávajete. Spurný mladík tohoto starce, který ochraňuje posvátné místo, zabije. Od této chvíle se stává bezcitným člověkem, který neváhá použít všech prostředků pro dosažení svých cílů. Oči starého kostelníka. Uvidíte na Horror filmu.